Dobrý den, to je moje první video z Minecraftu. Tady hlavně půjde o to, že tam budeme stavit a tak, ale akorát, že já bych se kouknul, jestli jdou servery. Ne, jo. Takže, no, tak já budu natáčet video, až mi půjde tady ten server craftiaci.eu. Tak a já nechci dál zdržovat a jdeme hrát. Promiňte, já tady toho mám moc. Tak třeba YouTube Warzone. Tak YouTube svět česky. Když nevím, co znamená YouTube, tak to je česky. Myslím. Dobře. Slyšíte? To je žila. Takže více mám možný světa. Tak to nevím, jestli to nebudu dávat, ale trochu chci. A jestli si dáte vytvářet náhodné stavby vypnuto, tak si vám nebude dělat jakoby vesnice, ale stejně je to dost těžké. No. A generátor světa. Diváci. Tak. Jdeme oka. A dáme vytvořit nový svět. Tak. A za chvilku jdeme. Jo, to vám chci ještě říct. Když začnu hrát, tak musím vám říct, že můžu natáčet jenom maximálně 10 minut, tak já nebudu dávat někdy pozor a tak se mi to může samo někdy vypnout. Jo? Jak aby se mi takhle nestřežovali. A co mám vtruhat? Chleba? Dobrý. To je dobrý. No to vám chci říct, já hraju na míru mnou, víte proč? Protože já už nenávidím, jak mi vždycky vybuchou domy, já měl všechno z obsidianu a to mi to Enderman vždycky úplně všechno sebral. Tak proto to mám na míru mnou. Já tady popatřím dřevo takhle. Jo, a jestli to budete hrát poprvé v Minecraft, tak to vám bude ocenění, ale akorát, že já už jsem ho udělal všechny skoro, no ale nebudu zdržovat, to budu hrát. Sekáta, která tady ještě není. Ovce. Jen pojď se, pojď za mnou. To je divný, že v zimě jich nejvíc, těch ovcí. Ale akorát, že teď se mi to nemůže najít. Sabitko. Kuťa. Víte, jak lítám. Sakra. Spauna. A pak jestli tady najdu bloky sněhu, no tak ty si vlastně můžu udělat, no. A pak můžu postavit
dřevěný ty nástroje to vydrží málo a taky to je málo účinný. Víte, tak až budete ne, na to potřebuji kamenej. Jo, můžu mít kamenej. Ho mám teď. No, vidíte? Už mám málo tití. Jo, jak se to jmenuje? Ten kámen červený, jak se to jmenuje, sakra? Uhlí. No tak to můžete vykopat jedině, to nemůžete kopat dřevěným nářadím, ale jenom tím kamenem a tak dále. Co jsem chtěla? Jo. Jsem nejlepší. Vždycky já na tady to musím narazit. Proč já? To je jako tisek. Mně se líbí, jakoby tak, no už budu natáčet přes 10 minut, vidíte?